já jsem se do scoutingu dostal už jako dospělý člověk, vzhledem k věku a k té době, kdy jsem já byl dítě, tak jsem neměl možnost ve scoutingu působit. Scouting je podle mého úžasná věc, jako celoživotní náplň, jako směřování, jako jak dobře prožít dětství, jak dobře prožívat život, jak si zařídit život. A hlavně je to nějaká stupnice hodnot, která se dneska jako dost těžko jinde najde. Sám jsem začal po obnovení Junáka pracovat v pražském středisku Velká skála v Praze 8 v Bohnicích a letos jsem vedl 68. oddíl skautů na Praze 8. Co se dá jako říct pro nějaký něco jako poselství, je to bezvadná náplň času pro děti, pro kluky, holky, kteří se chtějí něco naučit a kteří chtějí hlavně strávit to své dětství a mládí jinak než pouze u počítače, ale zároveň můžou se spoustu věcí naučit, jak technických, sportovních a taky procesovat spoustu zajímavých částí republiky nebo Evropy.